My jsme dneska dojeli do Jihlavy a budeme si povídat s Jirkou. Jirko, co to tady bylo dneska za ukázku? Tak čau Matěj, my jsme vám dneska ukázali zařízení CastCube S společnosti Rosenbauer. Jedná se o zařízení pro generování těžké pěny, střední pěny a kevs pěny. To zařízení je poháněný vlastně vodou z klasické cisterny, nemá v sobě žádnou elektroniku a veškeré ovládání je čistě mechanický. Tím jsme dokázali eliminovat chybovost u zařízení, které jsou vybavené elektronikou. To zařízení vlastně napájíme vodou z cisterny a vracíme zpátky opět do čerpadla. Tím zajistíme koloběh vody. Ten koloběh vody při průtoku 1600 litrů za minutu a tlaku 6,5 baru nám uvede do provozu vysokotlaký vzduchový kompresor, díky kterému potom produkujeme pěnu kevs. Pěna kevs je vlastně ve dvou variantách. Máme suchou pěnu a máme mokrou pěnu. Tu mokrou používáme pro hašení, protože má v sobě větší objem vody, což má větší chladící účinek a lepší hasební schopnost. Tu suchou pěnu používáme potom k ochraně konstrukcí. Ta má konzistenci, když to přirovnám pěny na holení, dokáže se nalepit na zeď nebo na jakýkoliv povrch a má potom funkci dělící a ochranou. To jsme si ukazovali na těch stromech, že jo? To jsme si ukazovali na těch stromech a je vidět, že pěna pořád drží. Zařízení vlastně nám umožňuje utvoření jednoho útočného proudu z hadicí C52. Výkon toho výtlačného hrdla nebo toho proudu je 200 litrů za minutu. 200 litrů za minutu při provozu s vodou. Pokud jedeme provoz kevs a jedeme provoz mokrá pěna, máme výsledný výkon 800 litrů za minutu. A pokud jedeme provoz suchá pěna, dokážeme mít výkon až 2200 litrů suché pěny za minutu na proudnici. Když jste manipulovali s těma hadicema, připadalo mi strašně lehký, nebo ta manipulace byla super. Je to skvělý, protože my nemáme hadici plnou vody, ale máme hadici plnou směsi voda, vzduch a pěna. Tím pádem ta hadice je lehká a opravdu se s tím dobře pracuje. Super. Předpokládám, že jste použili bezfluorový pěnidla už. Ano, jinak samozřejmě s fluorovým pěnidlem bychom si nemohli dovolit tuhle ukázku v přírodě, takže zdůrazňuji, bylo to bezfluorové pěnidlo.